Ahoj, děti! Pojďme stranu 43, nadepsanou C13, zakončit třetím cvičením. Otvírám třetí cvičení a vy už automaticky svůj zrak směřujete k zadání. Tak si ho přečtěte. Mhm. Prohlížej první cvičení, druhé cvičení a napiš ano-ne. Jsou tady tři otázky, a vy máte za pomocí prvního a druhého cvičení zjistit, zda jsou tyto otázky pravdivé nebo nepravdivé. Tak prosím nejdřív vy a potom to zkontrolujeme. Přerušte video a za chvíli nabídnu nějaké řešení. Tak to vám šlo dost rychle. Takže půjdeme společně na řešení. První otázka. Může Karel koupit barunce Fialky? Tak, může Karel koupit. Na to si musím nejdřív najít, kolik má Karel peněz, tak to najdu ve druhém cvičení. Karel má 18 korun, to je důležitá informace. A barunce. Fialky, fialky, a to musím až do obchodu, až tady nahoru. A tady je napsáno, že fialky stojí 19 korun. Má 18, porovnávám s 19. 18 je méně než 19, takže tady nemůže. Koruna mu chybí. Jedeme dál. Zůstane Karlovi po nákupu žlutého tulipánu 10. 10 korun, 10 koruna, takhle se to čte, 10 koruna. Hmm, tak, hele, máte 18 a kolik stojí ten tulipán žlutý? Jo, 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 tady 8, takže připomínám, tady máme příklad 18 minus 8 rovná se, jo, 10, tak ano, 10 koruna, 10 korun mu zůstane, tak tato Otázka je pravdivá. A jdeme na poslední. Koupí bára jeden červený tulipán a jeden žlutý tulipán. Tak teďka musím teda jít za bárou a to jdu do prvního cvičení. Koupí jeden žlutý, ale to není tulipán. To je narcis a tady je. Žlutý tulipán, takže ne, ne, tohle není pravda, i když potom pokračuje červeným tulipánem, a to je pravda, takže ne. Tak, vrátíme se do cvičení. Ne, ano, ne. Tak se podíváme na řešení. Ještě jednou, už to tady je. Vracím. Ne, ano, ne. Tak, udělali jsme to správně, no a vy to určitě máte také, takže ano. Jestli ne, tak se vraťte do toho cvičení a zkuste zapřemýšlet, kde by se dalo jinak postupovat.